Vítám vás u dalšího dílu ze Svajtu a budu hrát teda novýho boha Fafnira, dračího Kinga, nebo spíš Lorda třpitícího se zlata. No a je to teda support, ale co jsem slyšel, tak prý má hodně velký damage. Takže možná očekává nerf, možná ne, uvidíme. Si na něj budu stavit asi svůj klasický build, který stavím teďka na každýho supporta a uvidíme, jak moc to bude. Jak moc to s tím bude. Ale mám si kupovat blink. Spíš dám sprint. No, jeho pasivka teda mu dává vlastně 4 goldy za každý kill miniona, budovy, nebo nepřítele, nebo za každý assist ještě taky. Popřípadě za, když má 1000 goldů, tak mu to přidává 30 protekcí. Když má míň, tak je to vlastně jakoby procentuálně snížený ten počet těch protekcí. A má bonusový protekce za goldy, takže to je docela dobrý. Takhle vidíte, jak mu tam přibývá na tu pasivku a tím časem budou přibývat protekce možná trochu. Jinak jeho jedlička je teda damage, stun, plus když ti potom z toho nepřítele vyletí takový puls, který je plošnej a... Abych docela rád sundal, hýzla. Pěkně, pěkně, pěkně. No, takže jednička je teda kladivo se stunem, plus když teda trefím takhle miniony, tak to diva normálně proletí, takže se dá použít jako minion clear, když se to hraje na solo. Dvojka je attack speed buff plus Fafnira to healne a Fafnir dostává bonusový damage, když vlastně ten boostlutej spojenec útočí. Takže vlastně když to hodí na sebe, tak dostane damage, attack speed plus ještě se healne, takže to není vůbec špatný. Jo, trojka je skok, který dává damage a disarm. A ultimátka se promění draka, okolo sebe dá damage, nebo spíš poison, prostě dává to damage asi 3 vteřiny. No a basic také se mu pak změní na dračí dech, jedovatej, protože podba, je to prostě jedovatý drak, není to klasický ohnivý drak. A právě jeho ability dostanou další účinky. Takže ten attack speed buff bude plošnej a budu tím pádem moct tím boostlout více spojenců. Trojka bude mít větší dolet, jakožto skok. A stunne nejbližšího nepřítele, což je taky docela dobrý. A jedlička, ta potom ten puls, co odtaď vyletí, tak nedává čistě jenom slow, ale dává i snižuje protekce prostě za každý ten tik. To je, já bych ho docela rád sundal, ale abych si počkal na jump. Pak bych tam skočil s ultivátkou. Díky za heal. Jo, to je trošku na hovno, že když se během toho proměním, tak mi to přeruší backování. Tak jo, no, nevyšlo mi to, tak... Chtěl jsem to zkusit. Aspoň, že Adhur, tyjo, ten jede, takže
Pohoda, oni jsou spolu v party, jsou v kladu, vypadá to, takže jsem našel asi docela dobrý tým. Oba dva mají jenom starter, jíte vy, lol. No dobře, no, já si nestěžu. Jinak pokud slyšíte psa, no, tak to se omlouvám. Prostě nezavře hubu. Ještě ti hodím attack speed třeba. Tak, a co já tady můžu dělat? Můžu studnout tohle typka. Ale jestli by to k něčemu bude. No, jinak ještě taky, pokud mluvím trošku blbě, tak vám plnej nos trochu. A doufám, že to nejmoc slyšet, no. Většinou to nebejvá, aspoň si všim, ale... Nevím, no. Někdy je to takový, že zním fakt trošku, jako když mluvím nosem, ale... Snad to není tak hrozný, jo. Teď je to zrovna ještě lepší, takže... Mohlo to být i horší. A tu ultimátku má skoro každou chvíli, to je docela dobrý. Jinak když dáte ultinu, tak se cooldowny na všechny ty vaše základní ability vyresetujou, takže to není vůbec špatný. Ale to tank, to je úplně luxusní. Dlouho už jsem nehrál nějakýho novýho tanka, takže jsem rád, že přidali. Naposled, co přidávali tanky, tak teda přidali dva po sobě, to zase musím uznat. To přidali vlastně... Shintena a Capriho, takže... To bylo super, ale... Jsem zase rád, no, protože já nevím, já tanky mám prostě nejradši. To jsem krapánek stýlnul. Počkat. Já jdu tady radši helpnout. Kurňa je, stůj hejzle taky na chvíli. Pěkně. Do hejzlu jsem chtěl ještě skočit. Dělej, vypadni otať. Pěkný, zatím to vychází dobře. Mohli by se vyhrát, lo. Po dlouhý době zase Joust vyhrátej, to by nebylo špatný. Já ho normálně nehraju, ale řekl jsem si, že jsem natočil už až moc arén a clashů a assaultů taky občas. Takže natočím zase taky občas něco jiného. No. Škoda, občas bych rád natočil Siege, ale bohužel, já nevím proč, ale Siege by prostě, mám nehorázně malý FPS, zrovna teda tank by tam šel natáčet. U toho by to až tolik nevadilo. Ale já nevím proč, ale jenom Siege mi to dělá, jinak je to docela v pohodě. Tím už dát buf. Buff, buff. A nevím, jestli to k něčemu bude. Chytej. Tak další. No to pak dělá takhle zvuky, jak když křičí kladivé, jo. Lol. OK. A ten skok je fakt docela hodně do dálky i v základu, ještě když to pak boostlu tou ultivátkou, no tak to je pak mazec teda. To nevím, jestli jsem říkal, že doskočí dál. Každopádně je tomu tak, takže... Pěkný. Asi hodím trošku bana regen.
pěkný, pěkný, to se povedlo. Jo, Talatos, aha, to je pravda vlastně. By nás tady neobešel hejzlát. A vypadá to, že to v pohodě, to jsme úspěšně přežili. To by hodil zase boost. A to tu slad úspěšně ubráním. Jinak, jak jsem říkal, že změnějí ten zvuk, jestli jste koukali na PTSko. Jak jsem říkal, že vlastně změnějí asi pravděpodobně ten zvuk toho kladiva a ty jedničky, že to zní jak sol, ale zatím to nezměnili, jo, to se docela divím. Že to nechávají ty zvuky stejný. Doufám, že nešli na Fire Gianta. No, spíš je to Bal Demon King, ale... Dobrý, vypadá to, že na něj nešli, tak je to fajn. Co si jenom stáhli? Trávo dlouho, co? No nevadí, no. A jak si tady aspoň zahraju na dráčka chvíli. Takže by mi to k něčemu bylo. Ještě můžu labustit a tím končím, protože by došla mana. Jo, to je celkem špatný. Sedím, že ještě vydržím furt v té dračí formě. A to se mi líbí, zase konečně. Líbí se mi, že je to vlastně další se skokem. To je fakt hodně pěkný. Já to vlastně kupuju jinak. Co jsem to úplně zapomněl. Že prvně kupuju tady ten. Ale OK. Tak, 12. level ještě nebo. A on teprve 10. a už mám 4 itemy, ty blaho. To je zase po dlouhý době docela hodně pěkná hra. Takhle mě to dlouho nebavilo. Naopak, po tom, co jsem dotočil ty minulý 3 videa, tak jsem ještě hrál kvůli gemům. A akorát jsem chytil rage jak svině, protože... No, protože gemy, jo? Pak... Zjistil jsem, že Siege je vlastně asi nejlepší možnost, kde hrát gemy, protože tam hrajou ty normální lidi. Ono, jak je to posunutý dole, tak se většinou nikdo nevšímá a moc ho nehrajou. Takže když už někdo hraje, tak jsou to lidi, který ta hra baví. A ne, že to jsou takový ty... Ne, fakt takový ty tryhardy nemám rád. Že vím, že mě občas seřvali, že jsem byl spatlej, přitom oni byli snad ještě horší. Jo, tak to se stává. Mně to nevadí. Ať si říkají, co chtějí. I když se vlastně promění zpátky, jak se ty ability vyresetujou, to je docela pěkný. A musím uznat, že mě baví, je takovej... Možná je malinko OP, ale nemyslím si, že by to bylo nějak extra, takže... Jo, docela pěkně udolej bůh. Kladivo se celkem jednoduše trefuje. Chytej boost. Jak už se bojej. Kam zmizel? Jo, on si šel pro redko, tak to jo. Takže by mi to nějak extra vadilo. A to jsem minul. Tady točím ty vole, jak na kolo točí. Stihnu to? Nestihnu.
a umřu, no. No, no. Prostě greedy, no. Fafnir je greedy, takže o co jde? Hlavně doufám, že teďka budu v pohodě ve země. A já myslím, že jo. Ten, fakt ten Arhur je hodně dobrý. Ale Afrodita by mohla mít krapet problémy. A jo, dobrý. Ten je mrtvej. Střela to taky odlese. Ale sudá oba ještě. Pokud ho nějak nesilence, jakože ta na to zbyboch, co by bylo nebezpečný, hodně nebezpečný. Nevím, jestli ten boost k něčemu bude. Ne. No nic, no. Pokus se nepoved. Ale skoro, hele. Byl jsem docela rychlej. A bohužel to nevyšlo až tak dobře, jak jsem myslel. No. A mám vlastně self heal, to je taky úplně super. Ne, ta na to se nechci. Nemám zájem. Kámo, minul to. Easy peasy. Společně s tou Afroditou ten healing je opravdu hodně dobrý. No by možná nebylo špatný sundat toho Gianta, protože oni jsou furt pod Phoenixem, takže to by možná nebylo špatný. On je hodně dobrý právě na tyhle ty objektivy, protože co jsem koukal, tak jsem viděl video, kde on hodil ultimátku, pak nabustil všechny ty spoluhráče a ono... No, dostal z toho takový devit, že pak tím dračím dechem dával pecky jako svině. Kam nepůjdeš? On sudá sám. O, hele, tohle přibylo, to si nepamatuju, že by to tady bývalo. Pokud jsem si správně všiml, tak ho zachránil ten shield z Bloodforge, tuším. A teď je full heal, takže pohoda. Asi hodím tady attack speed, nevím, jestli to k něčemu bude. Vím, že ten damage nemá až tak velký, to bych ho musel stavět na damage asi. A OK. Kladívko se netrefil. Nevadí. Lagy, no. Nevadí. Doufám, že tam nikdo nešel teďka. Do prdele, mám taky lag. To je špatný. Okay.
to a k ničemu moc ten Far Giant level, protože teďka jsme to mohli pušlout a bohužel no. Kde je ten Thanatos? To se nějak nelíbí, ten furt někde chybí. Nebere mi tolik. To není špatlý. Jak jsou srabáci zalezli pod tím Phoenixem. No proto jsem chtěl toho Fire Giant, že právě takhle tady vylákám, ale no, tak nevyšlo to. Ajaj, to se neměl dělat. Ta tam teďka umře. No, já s tím už asi nic neudělám. Já to říkal, že jdu zpátky, ale... To byla chyba tohle. Mě to možná otočit, to by mě hodně naštvalo. Ale teďka já už mám power, takže pohoda, no. Tam tuto mě teďka šli. No jasný. Ne, tak jsem to moc nezachránil. Já mu nadběhnu, kdyby náhodou chtěli tu dima. Ne, on šel na redko. Easy peasy. Ten moc squeezy. Tak, to bychom měli. A to šlo úplně kako a jízdu. Fakt, že se to hodil, ne, hodil se to špatně, že jo. Vlastně. Tak jo, paráda, děkuji za shlídnutí, doufám, že se vám to líbilo. Když tady dejte like nebo odběr, nebo napište nějaký komentář a zdar příště. Což bude asi, no, nějaký holobuild možná.